Čau, já jsem se Neček11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z hry City Skylines. V minulém díle jste viděli. Tak já to zkusím odškrtnout, jestli to pomůže. Ale já se bojím, že se to tím podělá úplně. No a popeláři, koukám, jsou taky docela v háji. Mohli jste to sice napojit tady. Ale nevím, jestli to je dobrý nápad to udělat průjezdní, takhle asi bych to udělal radši zvlášť, to bude lepší. Docela šílený ty mosty tady, ale já si myslím, že to asi půjde, no. Tak ty popeláři hlavně ať tam vědou a pořádně to vyzbírají. Tady je docela taky popelářů, takže jako popeláři tam jak jezdí, jo, ale prostě to pořád není dostatečný. No, mohl jsem udělat metro a vyšlo by to asi levněji, ale tak to už je jedno. To už je hold jedno. Jako první věc, co jste mi dost psali do komentářů, nezareagoval jsem na to hned, protože jsem ty předchozí asi 3 nebo 4 díly, teď nevím, jak to přesně vycházelo, natáčel hned za sebou, takže jsem pak nemohl na ty komentáře reagovat, ale každopádně jste mi radili v komentářích a i jsem to využil v jednom svém městě, když jsem právě tam stavil dost kulaťáky, protože ty se mi hrozně teď osvědčili, že musíme použít ne tuhle tu silnici, co jsme tady dle použili, ale musíme použít normální tadyhle tu jakože dálnici, což je z toho důvodu, že na té dálnici se nedají semafory, když je tam jenom jedna odbočka. Myslím, že tuším, když by tam byly dvě odbočky jakože křižovatka prostě, kdybyste mohli odbočit i doleva i doprava, tak tam tuším, že už normálně světelná křižovatka je, ale takhle by neměla. Takže když to změníme takhle, oni sice moc rádi nebudou zřejmě, ale to se prostě nedá nic dělat. Tak vidíte, teď už tady není, teď už je to v pohodě v tomhle tom, opravdu, teď už to bude v tomhle tom bez problému, takže to jsem rád, že to takhle bude. Sice přijde o jeden pruh, ale to není takový problém. Hlavní je, že už tam nebudou ty semafory, protože ty naprosto kazily význam toho kulaťáku a bylo to potom úplně k ničemu skoro, že tam ten kulaťák máme. A další věc, co mě napadla, že vím, že by to bylo, že to bude ještě trošku předělávka, ale já si myslím, že to bude za to stát, protože podle mě je úplně zbytečný, že jsme tady dělali takovýhle složitý kulaťáky upřímně, no. Prostě podle mě bude nejlepší, když tady uděláme jeden velký kulaťák. Já si myslím, že to bude nejlepší, protože tohle je úplně zbytečný, když to bude takhle. A celkově to bude vypadat i líp, navíc tady se na to špatně tak nějak napojuje. Mimochodem tady samozřejmě máme taky 3 semafory a tak, myslím, že tu jsou semafory, tak jo, jsou tady taky semafory, takže My to vychytáme. A uděláme to následovně, teda ten park se mi nechce bořit, ale když tak to nějak předěláme tam a ještě to upravíme, aby to vypadalo líp. Nevím, jestli do toho jak se to řekne. No prostě, jestli do toho kulaťáku velkýho použijeme i tady ten malej, prostě si ho zboříme a použijeme do toho. Já jsem si prostě, mě prostě vypadla část slova, no to je jedno. Tak každopádně teda postavíme ten velký, ten by mohl být tak nějak takhle, si myslím, a možná, že by se na to dalo nějak napojit i tohleto. I když zatím mi teda připadá, že to nějak není potřeba, že tady není vůbec provoz, ale uvidíme, radši to možná tam zapojíme na to. My jsme potom totiž, nebo já jsem předtím šílel fakt už s těma kulaťákama, takže jsem je rval všude, jo. Na některý místa to bylo mega potřeba. Počkej, já se radši pojám, jestli tady náhodou nebyl ještě jeden nějaký malý. Ne, tyhle ty 4 minimálně určitě zakomponujem. Jo, to bylo to slovo, co jsem hledal. Zakomponujeme do jednoho velkého, asi si myslím. Tak jo, no, tak jako je milý toto bořit, že jsme se s tím stavili, ale na druhou stranu prostě přece to tady nenecháme jenom kvůli tomu, že jsme se s tím stavili, když to může být nějak lepší, že jo, prostě vždycky může být něco lepšího. Já to zbořím celkově takhle, aby to bylo, doufám, že si budem pamatovat, odkaď tam to vedlo, ale já si myslím, že si to budem pamatovat vzhledem k tomu, že tam nejsou baráky a že to je vidět, jako by tam něco chybělo. Nebo že to vypadá, jako by tam něco chybělo. Udělal bych to nějak takhle, já si myslím, že by to mohlo vyjít dobře. Takže tadyhle, co tohle je za barák, to není nic, jo počkej, to je policejní stanice nebo co? Jo, to je policejní stanice. Jajajaj. No, nějak se to udělá. Počkej, já bych na to málem zapomněl, ale ono se dá přesouvat baráky. Přemístit, ano. Ono to sice stojí nějaký prachy, ale není to tak vážný, takže já bych ji přesunul tu budovu. Já jsem na to totiž zapomněl. Oni byli rádi a najednou nešťastní, já nevím co přesně. Jo, asi že jsme jí přesunuli, tak zároveň byli nešťastní, ale pak nešťastní, protože oni přišli o tu policejní stanici, ale najednou ji zase získali hned. Zajímavý. No, tak to bude velmi zajímavý teda. Já jsem normálně totiž zapomněl na to předtím, že se dají přesouvat ty baráky. Tak, tohle to úplně zboříme. Ano. Tohle to je taky to samý a ten park bohužel bude muset asi taky zbořit, protože ono by se to jinak špatně stavilo a postavíme, nebojte se, postavíme pak nový park, takovýhle větší, ještě lepší a všechno bude lepší, větší a prostě bude všechno úplně nejlepší. Tak, mám s tím velký plány s tadyhletím velkým kulaťákem a myslím si, že to dost
ulehčí celkově našemu městu a že to bude vypadat celkově i líp, nebudu tady takovýhle zmatený zatáčky a tak. A bude to podle mě fakt vychytaný. Tak, tohle necháme zatím takhle. Teďkon zase, tohle to zatím necháme, a když tak to někam přesuneme, to se uvidí, jak to dopadne. Tak. Tohle to je v pohodě, to zatím, no. Já bych do toho zkusil zakomponovat i tohle ten, no. Ale ne, asi ho tam, teď se teda možná to zbyl zbytečně, já uvažuji totiž, jestli to do toho zakomponovat nebo ne. Tadyhle ten kulaťák nějak. Ale možná i jo, no, asi jo, já bych to do toho zakomponoval, protože ono totiž to bude jinak hrozně složitý, zbytečně tadyhle zase víc kulaťáků. Takže já to zbořím až takhle. A uvidíme jak to dopadne, tohle to taky, to je zbytečně takhle, no. Tohle taky a uvidíme prostě jak to dopadne, říkám, no. Teď jsem přerušil elektrický vedení, to musíme propojit potom, to uděláme radši hned asi, protože jinak bych na to zapomněl, jak to znám. Tak, dobrý, v pohodě. A teďkon teda postavíme tadyhle, tohle si to použijeme. Tak mi držte palce, ať to udělám dobře, ale já si myslím, že by to mělo vyjít. Možná to uděláme spíš trošku větší. No, já uvažuji, jak moc velký to udělat totiž. Možná nějak použijeme na to tenhle ten nástroj určitě. Tak začneme z nějakého takového jistého místa, takže bych začal odsáď. Čekat. Možná to uděláme spíš nejdřív rovinka. Takhle se nedělá rovinka, tímhle tím se dělá rovinka, tak. Možná bych nejdřív začal nějak takhle. Bych chtěl nějakého pevného bodu se chytnout. Jakože takhle, aby to bylo fakt k tomu kolmí. Když ono bychom nemuseli vůbec, jo, ale já bych jenom tak jako radši. To pak zboříme tadyhle ten kus té silnice. To je možná zbytečný, co? Tak takhle, použijeme tadyhle ten kus a ono potom to nějak uboříme. Já jenom jde mi o to, aby to bylo všechno takhle takový jakoby na stejno rovný. Ono je to, to asi skoro jedno tohleto, ale já budu rád, když to bude takhle, no. Tak jo. Když tak potom prohodíme ten směr, když to nějak nevíde. Tak, tadyhle bych to ještě udělal kousek rovný, aby se na to mohli dobře napojit tyhle ty dvě, tyhle ty dva směry té dálnice. To uvidíme, jak tohle přesně vyjde, to si nejsem úplně jistý. Každopádně dál už bych tady udělal zatáčku. Uvažuji, jestli... No ono, teoreticky tadyhle ten úsek by se dal napojit i tadyhle z téhle druhé strany nějak. Ono se to nějak vymyslí. Tak to uděláme takhle. Jo, to bude dobrý, to bude dobrý. To dáme nějak takhle, ono to možná bude celkem drahý, ale já si myslím, že to přežijeme, že teď máme fakt financí úplně nejvíc hodně, takže to nebude asi takový problém. No to jsem teda zvědavý, jak tohle dopadne. Tak, a teďkon uděláme důležitou věc, zboříme tady tohle, ať to není napojený, to jsme totiž nechtěli vůbec spojit. No a plus minus takhle. Uvidíme, jak to vyjde. A nejdřív dáme teda, co je, proč tady mám tohle, to jsem nechtěl zase jako už jako další bořit nemusíme. Tak, teďkon dáme rovně, tak nějak plus minus, aby to bylo zároveň s tímhletím. Tak. A uděláme... Aha, no tak to nevadí, že je zničíme, když tak postavíme nový a já si myslím, že ubaříme kousek tamtý čtvrtě, protože ono by nám to jinak nevyšlo úplně hezky. Navíc ono my jsme chtěli vlastně, co jsme to chtěli tam zapojit, tadyhle odsaď jsme to chtěli ještě napojit. Ono by to šlo sice ještě trošku jinak nějak udělat, ale tak to protáhneme opravdu, ať je to uprostřed města. Takže nějak takhle. Teď uděláme další takhle. Podobně, obdobným způsobem, tak. No a já bych asi tohleto celý zbořil, protože ono to tady opravdu překáží hrozně. Já nevím, jestli to není úplně první ulice, sice co jsme stavili. No to asi ne, to bychom nestavili totiž v obchody, i když ono ani to není vyloučený. No ne, první ulice, kde jsme začínali. No možná je to první ulice, ale prostě to neznám, to se nedá nic dělat prostě, no. Ono to bude potom lepší. Já věřím tomu, že to bude lepší. Oni se tady stejně nemají moc dobře, akorát tady nekoukám velká nemocnice teda, tak tu bude muset přendat. Tak dobře, takže tohle zboříme zatím, uvidíme, když tak potom tam část napojíme, uvidíme jak to vyjde. Uvidíme no. Tak, teďkon teda. Uděláme takhle otočku, jo, nemocnici nemůžeme sejmout, nemůžeme sejmout. Uvidíme kolik bude stát přesun. To jsem nechtěl. Druhý tlačítko přesun. 13 tisíc, jako pořád se to vyplatí, ale je to drahý teda. Ono to má různý ceny, ten přesun. A jinak tady asi není nic, co by se musel přesunout, ne? To jsou všechno obchůdky nějaký, no, vypadá to, že jo. Tak to je v pohodě, akorát myslím, že... Tohle je hasičská stanice a tadyhle to je autobusové depo, ale do toho to nezasáhne, nebo by aspoň nemělo, nebo se spíš pokusím, aby se to nestalo.
Tohle by bylo ale docela možná dobrý nějak napojit na ten kulaťák úplně, ale nevím, ještě uvidíme. Tak to, já to, no, jako peněz máme dost, tak já to zatím přesunu prostě sem. Nebo sem? Sem to vypadá, že to bude větší dosah, tak já to dám sem. Uvidíme. Zatím to nechám, říkám. A buď to tam necháme, nebo to časem změníme, to se uvidí prostě. Když tam bude asi potom dost velká zácpa těch sanitek. Jo, to je možný. Tadyhle úplně nervená docela taky ulice. Já si myslím, že tomu fakt ulehčíme hodně teďkon. Uvidíme, jak to dopadne. Tak. Teďkon to uděláme nějak. Počkej, aby to vycházelo zhruba tak nějak. No, tak to uděláme tak nějak takhle. A mohlo by to být asi takhle, to si myslím, že bude dobrý. Ono to možná i vyjde normálně v pohodě, že to potom tak propojíme. Ano. Já nevím, jestli to je počítaný, že jsou jakože normálně vedle té silnice, ne, jako v pohodě, to nevím, jak tohle berou. Každopádně, možná je stejně zboříme, protože ono by, aby byly ty baráky u toho úplně nerovnaný, to si myslím, že by nebyl dobrý nápad. Každopádně, teď se podívejte, takovýhle velký kulaťák, on je to v podstatě kulaťák. A teďkon, ona je taky možnost udělat to jakoby dálnici, že bychom tam udělali ještě jeden směr, ale na to se vykašle, protože potom by tam byl nějaký složitý sjezdy asi. Takže ne, nic takového nebude. Vezmeme si tadyhle na starost. Tuhletu, jasně, to by mělo být takhle. Akorát to musíme udělat v otočení zřejmě. Co dělám? Počkej, jo, dělal jsem to dobře. Jo, takhle. Teďkon, odsaď, to bylo ještě. To byla jenom taková dvouproudová, dobře, tak ji napojíme takhle. To tam vyjde v pohodě. OK. A teď si nejsem upřímně jistý, jak to bylo s tadyhle touhle. Já nevím, jak to tady, možná to odvodíme podle toho, jak tady jezdili, ale ono to tady vypadá, že tady skoro nikdo nejezdil, protože tady nejsou ani žádný auta, ale jako asi to radši propojíme. No, podle toho, jak je nasměrovaná tahle silnice, tak si myslím, že to bylo s tímhletím směrem, jakože se jelo pryč odsaď. Jak to je tadyhle s touhletou? Tady s tou se jede, jasně, jo, to je na tu dálnici, aha, to je na tu dálnici. No, tak sem napojíme tak, jak mi připadá, že to tak bylo. Jo, ona tady byla použitá normální, nebo ne? No, víte co, zatím tam dáme úplně normální silnici prostě. Protože mně zatím připadá, že tam není žádný provoz skoro. Tak tam, no tohle není normální silnice, ale prostě takovou jakoby širší, nebo ne, dáme tam zatím uší, když aby to potom se dalo rozšířit, tak to musíme nějak vymyslet, no. Tohle není právě ten způsob, jak to vymyslet. Tak, takhle by to možná mohlo jít rozšířit, tak já tam prostě dám tu větší, no, ať je to fakt jistý. No, a uvidíme. Tak, dobrý. Když tak potom, ono se to na něco určitě využije. Tak, tohle je dobrý, to je v pohodě. Tady je to propojený, teď musíme propojit to s tímhle s tím, to znamená použijeme normálně tu dálnici, že jo, teď mě nějak napadá, proč tady máme tohle narvaný? To je blbost tohle, to celý zboříme. Přece tam nebudem dávat to, tamto, když tady můžeme dát normální dálnici úplně plnohodnotnou, že jo. Takže to napojíme. Akorát teda bacha na tohle, to. Počkej, tady, jak to vedlo? Já to zase nechci, aby to vedlo nějak šíleně, takže bych to udělal takhle. No, to bude dobrý. Počkej, možná ještě, aby to bylo fakt rovně. No, takhle by to sejmulo tam trošku nějaký baráky, což bych úplně nechtěl jako. Takže možná, možná takhle. Úplně takhle narvaně a teďkon takhle. Jo, to se mi zdá docela dobrý. Akorát to bude muset otočit ten směr samozřejmě. Tak, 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 tak. Dobrý. A teďkon uděláme to stejný s tímhle s tím. Tohle to vede jakoby, jo, počkej. Nebylo by rozumnější to napojit opačně, protože takhle se budou strašně lámat, protože oni budou odbočovat sem tak, aby to dávalo trošku větší smysl. Tak to uděláme jakoby zatáčený na druhou stranu. Ono to je asi jedno, ale minimálně, aby to tak designově jakoby vypadalo líp. Tak to dáme třeba takhle a teďkon takhle. Počkej, jo, jasně, já to musím otočit ještě a bude to dobrý. Jo. Takhle si myslím, že to bude dobrý, i to vypadá dobře. A odsaď zase uděláme. No, takhle, sice to je takový křížený tím pádem. Ale ne, my to vymyslíme dobře podle mě, protože uděláme teďkon tohleto. Jo, to bude dobrý. Počkej, možná takhle dokonce? Ne, to je přehnaný už prej. Zdá se. No, radši začnu tu druhou stranu, to mi připadá lepší. Že by to mohlo být takový lepší, ale uděláme
Určitě musíme použít tenhle ten most, to je jistý. Takže to uděláme nějak takhle. Možná, ono to je asi zbytečný dělat až takovýhle strašně velký zatáčky. Ale tak, známe to. Takhle? A, to by podle mě už nevytočilo tam. Tak bych to asi radši udělal nějak takhle. Tam to asi neprojede takhle. No, říkám, ne, strašně velký zatáčky a už jdu na to. Ale my to nějak vymyslíme, uděláme to takhle. Teďkon to, musíme to nějak... Jo, to půjde, to projde, to projde. Tam jsou totiž ty pilíře toho mostu, ale ono to bude dobrý. Tak, a teďkon, aby to bylo dobře, tadyhle napojený, ale... Rád bych, aby to bylo takhle, ale zase nějaký takový mírnější trošku, aby to nebylo moc přehnaný. Tohle nevypadá moc přehnaně. Jo, to je docela dobrý. To je takový, myslím si, ještě přiměřený docela. Já si myslím, že to vypadá hodně dobře tohleto. Že to je dobrý základ města tohleto. Navíc oni se můžou otáčet tadyhle na té dálnici, kdyby chtěli náhodou jet zpátky, sice nevím, proč by to dělali, ale ono se to možná jednou hodit bude. Člověk nikdy neví. A teď musíme udělat to samý na téhle straně a to si myslím, že už nebude problém. Takže, ona možná by bylo lepší, kdyby jsme otočili ten směr toho kulaťáku, protože počkej, jak to vychází. No jo, my to máme přesně opačně, než se jezdí normálně na kulaťáku. Au. No jo, tak jako můžeme to otočit, sice budeme muset tamto přebudovat, ale ono totiž to bude dávat větší smysl, když už teda to je jako ten kulaťák, tak ať to fakt má ten správný směr. No, ono teda jako spíš se dá říct, že to je takový okruh městský skoro, protože. Sice ten okruh bývají spíš asi většinou ne ve středu města, ale na krajích města, což my tady ale už jako vážně neuděláme, navíc takhle se ušetří. Tak, teoreticky, jak se to vezme, no. Ale já si myslím, že tohle to bude dobrý hodně. A už úplně se těším, jak tam budou ty auta jezdit, prostě jak to bude úplně plný. Teda doufám, že to nebude tak plný, aby tam byly zácpy, ale myslím si, že to bude hodně dobrý tohleto. Jasně, to jako vychází jak. Počkej, takhle. Asi jo, dobrý. Já si myslím, že dobrý. Tak, ale bohužel, aby to totiž bylo dobrý, aby tohle to bylo v pohodě, aby to bylo dobře nakloněné, ono mi to přišlo divný, no, tak to bude muset tohleto změnit, a když to vypadá tak hezky, což mě trošku štve, ale ono to bude dávat větší smysl, no, a nebude tady taková oklika, no. Tak hezký to bylo, no. Tak si aspoň viděli, že je možný udělat takovou hezkou zatáčku tady. Teď jsem si vzpomněl, já jsem totiž hrál docela poměrně City Skylines i mimo natáčení. Jako na svém světě, to si možná taky někdy ukážem, nebo ve svém městě. Počkej, teď se musím zamyslet. Jede se normálně v pohodě odsáď, jo, to vypadá v pohodě, takže to bude dobrý udělat normálně. No a jako tohle asi ne. Počkej, já se zamýšlím, protože aby jsme to udělali dobře. No, nevadí, já to udělám z téhle strany. Měl jsem tam trošku ve svém městě problém s tím, že ono totiž je blbý to, že když jsou semafory, tak oni jsou prostě stejně dlouho tam, že jo. Takže potom, když máte nějakou širší silnici a pak nějaký uší, tak oni tam prostě jsou stejně dlouhý ty semafor. Stejně dlouho je tam prostě červená na obou a je to hrozně nevyrovnaný, jasně dlouho zelená hlavně. Když to vyjde jakoby na stejno, počkej, jo, já jsem to neotočil. Ne, jo, dobrý, neotočil jsem to, já už jsem se bál, že jsem udělal nějakou kravinu, já jsem to neotočil, tak to je v pohodě. Tak, jo, to půjde, to docela půjde. Tady je to sice trošku takový vlnitější, ale to bude dobrý. No a tím pádem tam byly strašní kolony, úplně zbytečně. Dokonce jsem si stáhl nějaký mod, nevím jak se teď jmenuje, ale to prostě na to, že si můžete nastavit dílku semaforu. Je to normálně ve workshopu, když napíšete, myslím, že trafik něco se to jmenuje. Tak tam prostě si můžete nastavit, jak má být dlouhá, jaká, nebo na jakým semaforu má být, jak dlouho červená a tak, prostě si to tam přímo nastavíte. A ještě nějaký další věci se tam dají nastavit, ale bohužel to nějak blblo prostě a spadlo mi to potom, tak jsem se na to vykašlal prostě, takže škoda no, doufám, že něco takového přijde do základní hry, protože to by hrozně ulehčilo práci a starosti. Že by to prošlo tadyhle? A projedeš tady. No, nějak těsně. Jo, tu kdyby to šlo prej, tak to bude nejlepší. Jestli to opravdu půjde takhle, tak jako si nestěžuju. Ale musí to vyjít správně natočený, což si nejsem úplně jistý. Tady je takový, to se mi fakt nelíbí tohle. Nevadí, hele, to zvládnu normálně v pohodě, si myslím. Ono to můžeme teoreticky udělat, ne, to nebyl dobrý nápad. Můžeme to ale udělat takhle, ne, nemůžeme to udělat, jako můžeme, ale bylo by to divný. Ono to pořád chce udělat
na druhou stranu, než bychom si představovali. A takhle je to trošku jinak. A co když jsme použili tenhle ten nástroj? Já jsem ho skoro nikdy nepoužíval teďkon. Ani nevím upřímně do teďka, jaký je v nich rozdíl. Tak to uděláme asi takhle. To asi není špatný podle mě, to je v pohodě. Já si myslím, že to je dobrý. Teď to krásně vychází tadyhle. Teď už to vdává větší smysl, jak to tady je. A tadyhle teda uděláme následující věc. Použijeme zase tohleto. No a tady to bude v pohodě, protože to uděláme prostě takhle zabočení. Já doufám, že to dělám dobře, ale snad jo, jo, určitě jo. Tadyhle to potom akorát otočíme a ono to bude dobrý. Tak. Vidíte to? To je úplně super tohleto. Tady je to úplně super, vypadá to úplně cool, akorát já tady otočím směr. Tohleto si myslím, že jsme fakt vychytali a že to bude úplně zjednodušení celkově provozu. Že to bude úplně fakt super, ale uvidíme, jak to bude ještě v praxi. Každopádně tady to máme a ještě teda uděláme propojení tadyhle, to je taky důležitý. A oni měli propojení tadyhle, ale to bych tam už asi nedělal. Minimálně ne přímo přepojený, nebo přímo propojený takhle. Oni by mohli být i vnitřní propojky v tom kulaťáku, ale snad by to neskazilo tam ten kulaťák, ale já bych to tam zatím radši nedával, když tak uvidíme. Ono se sice bude muset dost objíždět, ale pořád lepší, než aby tam všichni pořád stáli, takže já si myslím, že to ve výsledku bude lepší o hodně. Tak, uděláme teda ještě, tadyhle prej chtějí tohle, prej jo, tak tady uděláme normální, takhle, napojení a teď bychom ještě mohli udělat napojení odsaď, to by bylo asi celkem potřeba. Já uvažuji, jak to udělat, aby to vyšlo dobře. No tak to ani náho, no. Počkej, uvidíme, jestli to půjde nějak udělat tímhle s tím nástrojem. No. Ale jo, to si myslím, že je dobrý, tohle si myslím, že vypadá docela v pohodě. Tak jo, tak to bych tady zanechal a možná, že ty baráky i přežijou. Zatím je necháme prostě, nějaký z nich možná chcípne, možná nějaký ne, uvidíme. A pustíme už čas, ať vidíme, jak to tady bude fungovat. Teď mají nějaký problém tadyhle, nebo co? Nějaký lidi, že odešli, nebo co? Jo, kvůli tomu, že tam už nebyla obytná silnice, no. Tak schválně, jo, strašně důležitá věc, ale ono by to možná, ono už to možná není potřeba to vůbec propojit, ale já to radši propojím, ono je to takový záložník, kdyby se něco stalo, prostě, ono člověk nikdy neví, tak to je lepší mít takovou pojistku tady. Prostě tady již obsazen, jako, jo, aha, ono je to takhle. Je. Yeah. Tak to dáme takhle, no. No, to je dobrý. A tadyhle to propojíme takhle, jo, dobrý, super. Tak a teď jsem fakt zvědavý, sice máme spoustu opuštěných tam baráků a tak, co to je? Poradce? On to tam asi bylo, ale já jsem si to buď nevšiml, nebo já nevím. Nebo změnili možná ikonku, nevím, nějak jsem si toho nevšímal vůbec. Nebo si, ty kráso, no. Jo, jinak, i jsem studoval, tady jsme, jak máme tenhle ten problém? Nedostatek zboží k prodeji. Tak, já jsem to i studoval dost kvůli tomu, že mi totiž, já jsem to měl ve svém vlastním městě taky tenhle problém, hrozně. A ten důvod je asi v tom, že my potřebujeme hodně zboží. Sice ten zboží můžeme dovážet, ale prostě už to není možný, už se to asi nezvládá. Takže by bylo potřeba, aby jsme fakt těžili. A ideálně, aby jsme těžili úplně všechny druhy surovin, co musíme těžit, nebo co můžeme těžit. Počkej, co tam je problém s elektřinou? Což teda v tom, aha, my jsme to tady, no tak to je blbý. Jsme trošku nedomysleli, ono jsme to tady totiž nepropojili. Tak, jo a tady jsem to nepropojil ještě, no jo, tady jsem to ještě nepropojil, už bych na to zapomněl málem. Tak to ještě musíme udělat určitě. Tady to bylo teda takhle, to znamená, jako tadyhle teďko nevidím žádný moc důvod, proč to udělat takhle přes ten kulaťák, protože mi to zatím vypadá, připadá tady úplně v pohodě. Já teď nevím, co jsme přesně plánovali tadyhle. Jako jo, je tady Diesel Town, možná, že tam bude dost doprava. My jsme se chtěli připravit na tu dopravu a mít to oddělení od sebe tohleto. Tak já to úplně oddělím tohleto. To bude asi nejlepší. No, nevím, jak to tadyhle dopadne, jestli to dopadne úplně dobře, ale já si myslím, že to dopadne dobře, když to uděláme následovně. Když uděláme tohle. Tak. A když tadyhle uděláme tohle. Nějak cca. Jo, to bude asi dobrý tohle. Si myslím, že to je dobrý. Jde o to, že kdybychom napojili odsaď sem třeba, tak tím pádem oni by museli zabočovat a byly by tam strašní komplikace, takhle je to v pohodě. Vidíte, tady jsou semafory třeba a právě když tadyhle je velký provoz a tady je Miley, tak tady to má stejně dlouho zelenou na obou stranách, což je hrozně na nic. Co, už mají elektřinu v pohodě? Počkej, počkej, já jsem to nějak nepropojil. Co se děje?
Já jsem to nepropojil. Jo, aha, já jsem to nepropojil s tímhle ještě. Tak to je docela problém potom, no. Ale teď už to je vážně v pohodě. Jo, naskočí to? Jo, dobrý, už to naskakuje, už jim naskakuje elektřina, to je poměrně důležitý. Jo, dokonce i tohle. Starosta zas jede. Komu jsou určeny ty zásoby ropy, když ne nám? Aha. Průmyslový boom, více peněz. Jo, to koko, jde to, ale sice teďkon teda, počkej. Kde nám, kam nám zmizely ty prachy? Kam nám zmizely ty prachy, neměli jsme jich nějak víc? A vůbec nechápu, kam nám zmizely prachy. Počkej, schválně se podíváme na jednu věc. Tady jsou totiž statistiky města a my se můžeme například zobrazit rozpočet města. No to nám roste pořád nahoru, tak jako, co přesně? Tak já nevím, já jsem myslel, že nám nějak klesly najednou finance a oni asi neklesly. Tak já nevím upřímně, ale tak prej to asi jako je dobrý. Ale jsou dobrý, tam jsou různý přehledy jako například počet lidí. To se můžeme klidně taky podívat, protože tady jsou statistiky, prostě můžeme si zobrazit třeba, můžeme i víc věcí najednou? Jo, můžeme i víc věcí najednou, sice je to trošku zvláštní, ale dobrý. Imigrace, co, takový tadyhle úplně čáry. Porodnost, umrtno, no ty vole. Zaměstnanost, ale to je docela dobrý ta zaměstnanost, tady trošku poklesy, ale tady je to docela v pohodě. Tu 95% to je dobrý, hodně, to je hodně dobrý. Dostupná práce, ku podivu, jo, tak máme asi moc té práce tam. Naopak, a málo lidí. Úroveň vzdělání nějak klesá, to se mi teda vůbec nelíbí. Studenti, jo, ty jdou docela nahoru, turisté, ty nějak šli dolů, tadyhle bylo hodně turistů, ale jednou šli dolů. Příjem zdaní turistů, schválně. No, tak to úplně skáče, spokojenost a no, to se tak nějak mění, no, tady byly takový propady. Obytná zóna, jo, tady nahoru, no, tadyhle to šlo nějak důle, nejednou nahoru, asi jsem něco zbořil. Jo, průmyslová zóna jde úplně nahoru, kancelářská zóna tady taky dost nahoru. Zdanění. Městská pokladna, a počkej, rozpočet města, městská pokladna, jo, počkej, to je trošku něco jiného. Počkej, městská pokladna, to je asi jak to jde do plusu, ne, nebo... What, já nevím, potom se podíváme potom, každopádně teďkon to máme jako, no asi jo, no, rozpočet města je, to je něco jiného, počkej, takže, ale ještě se podíváme schválně, kde máme počet lidí, to by tady mělo být změny v počtu obyvatelí. Jo, tak to je dobrý, tak to je docela dobrý, jde to pořád nahoru, tady byl trošku pokles, ale jinak to jde nahoru zase. To jsou hrozně dobrý tyhle ty grafy různý. Tak, každopádně, chtělo by to zbořit ty baráky tady a chtělo by to fakt se postarat úplně mega o ty obchody, protože jinak to bude v háji celý. A já chci vidět, jak to tady vypadá s tím kruhovým objezdem, nebo něco takového. Ale já si myslím, že to je fakt super. Vemte si, že všechno jede, občas to teda zastaví, to se prostě nedá nic dělat. Tadyhle vypadá to... No, možná když to, možná tohle změníme normálně na dálnici. Já bych to asi změnil, ono se tím pádem asi bude dát líp odbočovat. No, uvidíme. Ale jo, já bych to změnil. Uvidíme, když tak to zase změníme. No, super teda. To zvládneš. Normálně jeď tam normálně, v pohodě to dáš. Dobrý. Tak, super. No, to si můžete projet v pohodě. Jo, dobrý, tadyhle nejsou semafory, když to je jako dálnice, tak to je dobrý. Tak to je řešení. Možná, že kdybych býval v tom městě tohle použil jako dálnici, jak jsem měl problém s těma semaforama, tak by se to zvládlo, býval. Ono jsem tam totiž měl stejně jednosměrnou tu čtyřproudovou, nebo kolika to je, když to má jeden směr. Jakože to je jednosměrka, myslím si, že pak to má čtyři proudy asi. Tak sice by tam bylo méně proudu, ale za to by to nestálo, takže možná to bude lepší. A jo, vemte si, dost se to hejbe, jako jo, ještě jsou tady možná trošku problémy. Ale hejbe se to aspoň. Myslím si, že to je dost dobrý teďkon, akorát tadyhle teda už je problém. Ale to už je problém tohohle z toho kulaťáku, který je úplně váhy kompletně. Kompletně zasekaný, ale co za to může teda za ten kulaťák? Aha. Počkej teda jako. Co přesně se tady jako děje? Takže. Celý tohle to stojí. Kvůli tomu. Musíme najít ten problém. Tadyhle to stojí. Vypadá to, že to je kvůli tadyhle těm. Protože oni chtějí jít doprava. Tak tady to stojí kvůli těmhletěm, tady to stojí kvůli těmhletěm, tadyhle to stojí kvůli těmhletěm a tyhle ty nejedou proč? Oni chtějí jet rovně? No takže je to začarovaný kruh, protože oni chtějí jet rovně a tyhle chtějí jet tady rovně? Já nevím, co oni dělají za blbosti, ale je to začarovaný kruh teda. V tom případě. Tak toto chce nějak vymyslet teda. Například udělat z toho jednosměrku, to je možnost. To je možnost, která by tam mohla vyřešit, ale nevím, kudy po ním potom pojedou, ale to je trošku problém potom.
No, budu to muset hrát tudy, no. To se nás zvládnou, ale potom to bude přetížena nějaká obytná silnice, což není úplně dobrý nápad. Takže to není moc dobrý řešení. Mám nápad, mám plán. Mám sice plán, ale říkám, nevím úplně, jak se to zvládne. No, teoreticky oni jedou. Kolik z nich chce jet rovně? No rovně moc teda nechce, oni chtějí hlavně jet sem. Nebo kam chtějí jet teda? Vysledujeme si třeba něco, co jezdí pravidelně, autobus. Vysledujeme si třeba tenhle ten autobus. My ho můžeme sledovat vlastně, že jo? Tak jo, budeme sledovat tenhle autobus. Co má za lubem a co přesně to jak pojede, protože to se podle toho uvidí. Jo, taky jste mi psali, teď jsem se díky tomu vzpomněl, kolik máme cestujících. Ano, 0 z 30. To, ještě jsem si na to vzpomněl. 0 z 30. Že to je úplně zbytečný, že tady máme tolik autobusů a že můžeme klidně úplně snížit platy těch autobusů. Proč nám tady skočilo tohle, co jsem vůbec nechtěl. Že můžeme úplně klidně snížit platy těch autobusů, protože ono prostě je úplně zbytečný, abych jezdilo tolik. Takže já to klidně snížím na 50 zatím, což je nejmín teda. Protože je to prostě zbytečný, byly to autobusy, jo. Protože fakt, a to se nám taky dost ulehčí potom dopravě, protože je to fakt zbytečný, klidně 50% tam může být, protože fakt jako oni jezdějí skoro prázdný, vemte si. Jo, tenhle je plnej, ten je výjimečně plnej, no. Tenhle je prázdnej. Ten je prázdnej, ten je prázdnej. Ten je prázdnej. Ten je plnej, ten je plnej. Ten je prázdnej, ten je prázdnej. No tak jako je to sporný, no, ale buď je plný nebo prázdný, nic mezi tím prostě není. Takže asi zřejmě jsou místa, kde je to vytížený a místa, kde to není vytížený. Takhle jdeš nějak líp rozmyslit zastávky, to je jaký možnost, no. Ale takhle bych to rád nějak vymyslel, aby to bylo nějaký promyšlenější takový. Jako napadlo mě udělat nějakou projížďku tadyhle středem. Ale jo, už je to v pohodě, už se to docela hýbe, počkej, už se to nějak pohnulo. Myslím si, že to je tím, že jsem snížil počet těch autobusů, že to je teď celkově lepší. Co se týká, tadyhle koukám, ještě je to trošku problém, ale spíš je to, ono to není úplně jako problém, jo. Ono se to hýbe, no. Ale prostě než odbočej tady, tak to chvilku trvá, no, takže prostě musí nějak zpomalit, aby se odbočili, což to zpomaluje, no. A jakých je tady hodně, tak, ale jako hejbe se to, říkám, hejbe se to. Není to, že by, možná chvilku musí zastavovat chvilkama, ale hejbe se to prostě. Není to, že by zastavovali úplně a stáli tam půl hodiny nebo jak dlouho, takže já si myslím, že to je celkem dobrý, no. Možná, že kdybychom udělali ze šikmenou nějak tu silnici, tak by měli lepší nájezd, můžeme to zkusit ještě. Jestli se tomu tím nějak uleví. Možná by mohlo. Že bychom to udělali třeba nějak takhle. Já to zkusím zbořit. A zkusíme to udělat ze šikma. Uvidíme, jak to dopadne. Kdybych to fakt udělal třeba takhle, aha, tak asi ne. Tak já nevím, jak tak, jasně. Tak asi prej ne, prej to asi nepůjde takhle, já jsem chtěl úplně takovou zatáčku, co, počkej, tak ještě odsaď možná. Jak by to muselo být, aby to šlo? Takhle to totiž taky nejde, tak možná takhle, to taky nejde. To je pořád pro ně jakože moc skrz to, nebo co? Takhle, taky ne. Možná to bude lepší udělat z té druhé strany, já si myslím, že jo, ono to dělat mi připadá nějaký problém, je to, když to je braný odtamať. No, je to lepší asi, ale možná ještě lepší by bylo udělat to třeba takhle. Počkej, jak to vyjde tadyhle. Možná takhle. Počkej, zkusíme to udělat, jo, takhle. A teď kon udělat úplně a. No, plus, minus. Jak to vypadá tady, jo, docela dobrý. Jo, počkej, ono to je opač. Jo, aha, já jsem to otočil, to bude tím dobrý, ono to bude v pohodě, hele. Jsem se akorát bál, dovíc, co se s tím zase děje. Nejlepší, jak prostě najdu na to. Je to rychlejší? Já, působí to na mě minimálně tak. Já myslím, že jo, já myslím, že jezdí rychlej teďkon. Že nemusí tolik brzdit prostě, já myslím, že jsme tohle vyřešili. A takový problém už se asi nikde moc dít nebude, protože většinou už to je napojený na to, anebo tam jako třeba tadyhle například, možná, že bychom to udělat mohli taky. Ale ono tady stejně musí čekat kvůli tomuhle tomu, takže to si myslím, že už ne, ve výsledku moc to nezmění. Takže jako zácpy jsou pořád a zastávky tady jsou, koukám, úplně mega plný. Ale úplně mega plný. A autobusy, odsaď jsou asi autobusy ne, tři lidi, no. Nízká hodnota pozemků, hem, ono by to chtělo taky smazat ty opuštěné baráky, zbořit. Vyhořela budova,
Hele, postaráme se teď o to, aby nekrachovaly obchody, protože to kvůli tomu jsou tady opuštěný strašně moc baráky a myslím si, že kvůli tomu se pak snižuje i hodnota pozemků. Myslím si, že dopravní situaci jsme poměrně vyřešili, ještě si ji zobrazíme. Počkej, takhle ne. Tadyhle, doprava je tadyhle, že jo? Tak jako tady je to vytížený jak svině. A tady je to vytížený jak svině, a tady je to vytížený jak svině. Ale jako... Ještě je varianta potom, když tak udělat tady nějaký propojení. Něco ve stylu jako například, já nevím, jestli jsou tady nějaký, musíme si vysledovat, my jsme tam toho nevysledovali. Já nevím, jestli totiž někdo jede odsaď sem takhle, přímo. Že jí schválně, tadyhle jedou. Zase vysledujem někoho, třeba nějaký nákladák, hej, počkej. Počkej, nějaký nákladák říkám, no, vysledujem. Schválně, jak on jede. Já jsem tady chtěl nakliknout, to jsem nechtěl. To bych musel postavit a to se mi nechce, to je moc práce. No, tak nevadí, vysledujem si ho, říkám. Tak on jede prostě, on jede, teď se zastaví, protože prostě nemůže jet. Tady je to úplně narvaný, koukám. Tady by to chtělo rozšířit určitě. I kdyby to mělo znamenat, že se zboří nějaký baráky, tak je to prostě potřeba, stejně jsou tam spousta baráků. No, on to projede prostě takhle, takže je mu úplně k ničemu, aby... Protože, no, nebo on mohl jet odsaď, to je taky fakt. Že když si vezmete, počkej, tak zkusíme tohle z toho třeba, protože odkud by mohli jet, oni by mohli jet ještě, tady to není propojený, takže jakože tam určitě jede i nějaká doprava normálně tohle z toho, počkej, já to normálně pozastavím, protože jinak to nepůjde, tak ne, já jsem chtěl sledovat takhle, tak teď opatrně, ať se nedotkneme rohu, tak dobrý, tak teď ho sledujeme, takže on jede, on prostě jede. A jestli je nezajíždí do našeho města, tak uděláme normálně ještě další tadyhle nějaký propojení tím kulaťákem, aby jsme to trošku pořešili, ale uvidíme, jestli to nějak vyřeší, no. Vrací se do podniku, prej. No tak schválně, kam to bude. Nevím, kam se vrací do podniku. Každopádně teďkon tam to úplně zastavilo. Tam to musíme vyřešit, tu dopravní situaci. A nechce se mi tam dávat další kulaťák, protože to jako... My jsme totiž udělali velký kulaťák. A to, aby jsme dělali další kulaťáky tady. A to se mi nechce. Počkej, kam ho zmizel, kam ho zmizel? Jo, on asi vjel do baráku nějakýho zřejmě, protože jinak netuším jinak. Ale oni nemohl odbočit sem, když byl v levém pruhu. To byl žlutý nákleďák, ne? No, tak toho nedohledáme. OK, ale pro tento let's play ze hry City Skylines to bude už všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle, kde to všechno doděláme a budeme stavit další věci. Já se na vás budu těšit v dalším díle, pokud se vám tadyhle to video líbilo, ohodnoťte video lajkem, pokud chcete být informovaný o dalších dílech, jak z hry City Skylines, tak celkově o naší tvorbě, tak nezapomeňte dát odběr neboli subscribe. Stejně tak můžete čekovat naší Facebook stránku, kterou máte dole v popisku videa, protože tam se dozvíte o nových videích a taky o různých důležitých informacích, eventech, livestreamech a tak dále. A aktuálních informacích, to tam všechno najdete. A další věc, co máte dole v popisku videa, taky naše webová stránka, oficiální stránka, kde najdete informace o tom, co třeba používáme na nahrávání, co máme v kompech a tak dále. Já se na vás budu těšit a vlastně ještě jako další věc, co máte dole v popisku videa, tak je odkaz na informace o klávesnici, myši a headsetu, co teď používám na natáčení tohoto videa. Mám to dočasně zapůjčený a nenajdete to ani na našich oficiálních stránkách právě kvůli tomu, že to mám dočasně zapůjčený. A najdete o tom teda nějaký informace dole v popisku videa, máte odkaz, tak když rozkliknete, tak tam o tom najdete nějaký informace, kdyby vás to zajímalo. Já se na vás budu těšit u dalších videí a čau.